Dan Opat legenda je osobnost, kterého zná celá scéna. Ať už v tom pozitivním slova smyslu, nebo v tom negativním. Pane bože, to nebylo hrozný, kámo, ty vole. Zasranej ber, vole, skupu, nikdy odpustím. Smyslu, nebo v tom... Nej smrty, ohlil hlavu, když jsem spal, kámo. Ty vole. Negativním. Jako jeden z mála tady ale dokáže udělat opravdový velký brikole a joyky, který tady na scéně prostě nikdo nedělá. A to byl dobrý stream, kámo, ty vole. To bylo poprvé, kdy byl Aleš Bear actually ožralý, kámo. A bylo to u mě na streamu. Na druhou stranu ale buďme k sobě upřímní, je to totiž nechutná f***ka, gambler a lhář. Minimálně tak mu teda říká, co je internet, kdo ví teda, kde bude pravda, že jo, Dane. Nicméně málo lidí tady ví, že Dan teda hrál dříve i CS-ko několikrát na streamu, nejenom bedničky teda, ale opravdu CS2. No a kvůli dobrým ohlasům, kde jsme reagovali na Hajzeta, tak se dneska ve videu podíváme i na Opata a hodnotíme, jak dobře umí Danko hrát CS2. Pro všechny tak, z vás... Tady ještě jenom taková informace, já jsem dřív byl, když jsem actually tryhardě do CS-ko, tak jsem byl Master Guardian Elite. Byl jsem jakoby dvě ty AKčka, což je docela dobrý rank, ne kámo? A to bylo třeba 2016. Tady pár videí o Patově, kde hrál CS2, například to jestli do Opat hraje. Můžu ukázat kámo, ty Mercury by mě dal, ty vole. Pro CS2, nebo na jeho oficiálním kanále Hra plná cheaterů a noob team. Hraju kam. Hra plná cheaterů a noob team, klasika. Dro Strike 1 B, ty vole, šilný neklik názvy. Jinak jak vidíte, tak výbavička musí být. Ale mám vánoční merch, ty vole, to je jakže Opat boj. To byl úplně první drop mýho merče. Okej, respektuju. Výborně, děkuju. Vidíte, jeden z prvních Opatových merčů, dalo by se říct. A mimochodem, kde viděl... Úplně první, ne jeden z prvních, úplně první. Teda video minulý, ve kterém jsem reagoval na Hajzeta, tak se určitě běžte podívat. Nebudu Oh shit! Jak velký maspele. Opatkis, prosím, nechci ber. Teďka momentálně, takhle. Ale to je, protože je AFK. To není 20... Kámo, já jsem jak si myslel, že když mi nestojí, tak ho mám hodně malýho, ale není tak malý. Myslím, že má 10 centiáků, což je docela dobrý, kámo. Když je prostě, když je jakoby v defenzivním módu. Díky Vertíku za 69 korun, díky. Kolik jsem mu dal hvězdiček, uvidíme, kolik si Opat tady zaslouží hvězdiček dneska, ale... Byl to docela hajzlet hvězdiček. Vtipný, když jsem přišel na jeho stream a první věc, co byla, co jsem slyšel na jeho streamu, tak bylo tohleto. Vyhle, víš co, třeba týpeček, co na mě teďka koukal, jak... Já vlastně hajzlet koukal na tu reakci na Godvina, ty vole. Hraju CSko, tak taky mě tam spíšal, ale spíšal mě vtipně, já jsem se zasmál, tam nebyl důvod se urazit, jo, tam nebyl žádný vole, přesně, vůbec nepíš, ty vůbec nepíš. Avko, aha, to znám. Nepíš, vole, já si tě pamatuju, jak se jmenoval, vůbec nepíš, já si pamatuju, že jsi mi dal dičky místo. Vím, kdo seš. No tak já si myslím, že to nebudeme prodlužovat nějak dál a pomysl. A je ten dobrý, jo, je aspoň kámo Global Elite. Já jsem Global Elite, CSku. Podívat. Nikdy nehrál, jsem dělal tohle video, no. No však já vím, teď jsem si to všiml. Já jsem ho nepoznal podle tady, že je AFK, ale poznal jsem ho podle toho, když tam byl jakoby screen z chatu. Chápeš? Protože ty jakoby máš tu memory paměť a když ty lidi vidíš chatu, tak já taky. Já třeba Skardera si pamatuju kvůli té barvě a kvůli těm ikonkám, chápeš? Mně stačí vidět ty ikonky S a vím, že to je Skarder. Tady mi stačí vidět ty ikonky G a je to prostě gambler. Já prostě nemusíš, jakoby, stačí ti jenom prostě úplně kousíček. Nikdy nehrál. Hoře. Jak to přijmu? Klikni na to plusko. Mám tě? Proč jsi to? Policajt. Kámo, to musí insane, ne? Jakože, to je jako strašně insane, víš, jakože pro nováčky asi to musí mega těžký, kámo, se prostě vůbec připojit jako na sebe v CSku, víš? Jo, tam to, kámo, tolik vole ikonek, tolik jako možností, to je musí být strašný, kámo. No, mě, že to dokázali. Když tam dostaneš rank jako silver, ale teď 4 rating, kamaráde, tak to je horší než některý hráči, jakoby, se kterýma hrávám někdy. No docela jo. Cheater, jo, když to... dvojka, sní. O to vypadá jak epicky. Vypadá to dobře. No, vypadá to dobře, no, ale hratelnost je strašná, jako to vidíme, kámo, jak... Já už jsem hrál CS2, actually, tohle je CS2, ne? Tím vypořádá daní kos. Co? Hello. Jak se mluví do chatu, friendem, jak se mluví do chatu, no nic. Co? Ypsilon? K ne, či? Defaultně to nastavený. Co? Nice, Kuba. Jsou tady? Ne? Ty vole, jako Momentos? Cože jsou na... Jaká? Já čekal, byl jsem MGEčko. Jdeme na zem.cz, první OK máme ho. Jsem to tak tak pojď ještě kámo někdo. Jsme my dva. Jakoby, zatím so far si můžu říct. Můžem dobrou komunikaci, jo? Tak jako v pohodě, to, že to hraje poprvý. CS2, tak si myslím, že dobrý. Tak má lepší skin? Jo, no, opět lepší skin není, ale tak musím, že cenově stojí 9 euro to, co měl předtím, či? Tak pojď. Nemůžu trefit. Ty bábeš to vyžral, hej. Chce... Ježišmarja, no nic. To je jako klasika, kámo, to taky dělám vždycky, kámo, když mi prostě někdo fakt ukradne nějaký kill. By to bylo, kámo, v CSGOčku by to byl kill, kámo, náhodou Opat, kámo, mířil dobře. Hele, kdyby hrál CSGOčko ještě... Má pravdu. Tak tenhle jako moment by byl kill, kámo. Jako jo, tam je do hlavy tady reálně. CSGOčku, nedělám si srandu, kámo. Takhle to funguje.
Ty vole, tam tak to si máme znovu, to jsem actually mrkl v ten moment, kámo, to jsem úplně nezaregistroval. Pustí, kámo. Víte, kámo, CSGOčko hitovalo jinak. Jedeš tam, to vlastně byl ještě za 4 sekundy. Jako, kámo, CSGO bylo ještě lepší než CS2. Prvý, takže tam taky nebylo nejlepší. Ok, jdeme dál. Ok, tak hrál CSGO, kdy jsi. Je vlevo. P90, s tím je to došlo, nice. Kámo. P90, kámo, to je docela to hajzitová strategie, kámo, co je? Proč všichni, kámo, populární streameři hrajou P90? Jsi, kámo, nějaká meta? Bomba, vy jste postí... Kámo, jak se zapíná voice chat? Kde je voice chat? Kumore. Kámo, jako zatím so far, není to tak strašný, kámo. Jako by dává killy, sice je to jako edit, nevidíme celý záznam. Ale všichni hrajou ten premiér. Jak jako na mapě? No kámo, všichni už nehrajou premiér, jako ono se tady baví o tom, jestli lepší matchmaking nebo raid, ten premiér, ale věřte mi, že nikdo nehraje premiér, jakoby hrajou premiér, ale nehrajte prosím premiér, jo? Proto... Co na premiér? Premiér znamená, že to máš koupený, ne? Takže tam je méně cheaterů. To už nikdo nehraje. What the fuck? Prosím, nehrajte premiér. Kdo ví, co je fejsy, tak prosím, hrajte fejsy. Tak pojď, kámo. Máme tady první buy round. Opat se, když vzal M-ku, kámo. Okej, to je respektos. Pohaždět asi ne, nejsem si jistý, jestli jsem úplně u něj hoděl jakoby M-ku. Ty vole, kámo, ale jakoby... Ty, no. To senzitivita taky tady nebude úplně nejmenší, si myslím. No, tak kámo, ta senská. Jako je to League of Legends rád, viď? Ty mají, myslím, že většinou velký sensky. To je pochopitelný. Okej, má jednoho. Ve to, co jsem si všiml, tak lolka říká, má i dobrý aim jako i v FPS hrách z nějakého důvodu, kámo. Nemyslím se tím, že pořád klikají, vole, nebo... Teď říkám, že já prostě jsem jakoby celkově talentovaný hráč, chápeš? To není jenom v lolku, prostě. Kdyby každou hru, na kterou sáhnu, tak mám prostě obrovský talent, mě přijde. Jako já kdybych třeba tady hadil CSku, tak třeba za rok jsem facet level 10. Tam je. I do K. Za rok a půl bych se mohl hrát s Guardianom v týme. Ale já nechcem. No nic, to je jaká, jako je prostě France. Jako kámo, reálně mně se líbí to, že hraje prostě normální zbraně. No, když jsem jim koukal na headseta, tak ten hrál prostě P90, brokovnice, rašel mid skoro každý kolo, nebo na Infernu, kámo, upy, no nic. Jakoby, chápu to, viď, ale jste víc sympatický prostě, víš. Ježiš. No nic, takže za moment minus půl hvězdičky stráváme. Nevadí. To se stane každému, ne? Ty vole. Nice. No jo. Ten nevím, ty bych má sice reakci. První. A druhý bude? Co je long? Je tam man. Long. Teď kámo jsem zastavil, bych se zastavil. 2, 1. Zkoupil si to, nebo jako, asi v pohodě, viď. To máme. Tady v této situaci 1v1 prostě musíte spolehat na to, že půjde tam, kam, kde jste momentálně. Jo, nevyplatí se vám prostě rotovat na Bčko jistě třeba teďko, no, ale jako stejně už nemám moc času, takže teďkon už, ano, jak říká vůbec, už je to jistý. Zkoupuj si dveře, Opatos, ne? Čor, slyšíš ho? Aha. Kroky. Tak frér, kámo, hodně je full shock. No ni. Já jsem ho vystrašil. Dobrý fake host tam, kámo. Já jsem hodil fake, aby on nestil, aby se jakoby udělal, kde? A tím vypršel čas na bombu. Knul jeden, vole, shot. Teďkon frér, kdyby byl dobrý, tak skočí na CT, zabije. Aha. Ty vole, ale Opat tu čeká, kamaráde, tak Opat je šílený, hráč normálně. Já nebo si koupit prostě 5 granátů, prostě zbraně. Protože jsem tryhard. Supportos, ne? To jsou rednou, kámo, to video už končí, ale to video už ale končí, WTF. Ok, ale kámo kupuje M-ku, jako to já za toho jako respektuju. Já se nedokážu vysvět, jestli má velkou nebo malou sensku, jako podle toho, co jsme viděli u Hajzeta, kámo, který měl obří sensku, tak tady reálně jako si myslím, že nebude mít dost tak velkou, protože tady mu chybí. Já mám hodně malou sensku na League of Legends hráče, kámo, já hraju. Kde to, nemůžu to někde poznat, jako mám senzitivitu, protože já mám jako myš, kde se to prostě kliká, že jo, a nemám jako žádnou aplikaci. Podle mě hraju třeba na 800 dpi, nebo na 900. Reálně někdy prostě jako crosshair placement, víš, jako že když tady píkuje takhle, si se nevím, proč za CTčka píkuje long takhle, že se úplně obrátil, kámo, ty strany. Víš, jako takhle, kámo, si musíš ten nejdřív předmířit tu prostě modrou bednu, pak si předmířujete roh, pak jakoby pit, a pak koukáte se doleva a pak zase pit, jakoby, víš. A crosshair placement máte mít prostě tam, kde má nepřítel hlavu, takže jako za to, ne že minus bod, ale je to negativita. Ne, já jsem neskákal. Babe, jste neúplně mimo, no nic, to neřeš. Klasika. Boom. What the fuck? Ty vole, šílený flik. S Alepem kámo, reálně může zahrát i holky. Jako, nechci říct, že holky jsou jako nějak špatný, viď. Pamatuju si kolikrát, že jo, prostě holky s Vipem. Ne, on nemá cheaty, Kubo, on opravdu nemá cheaty. Legendární hráč. Nemá cheaty, co dělal? Tak kámo má SGčku, more, Opatus. Plačko. S SGčkem, vole, co ti dá one tap i... Jo, tenhle není zapotý, by the way, ne, on nemá cheaty. Kdokoliv. To je držka.
opravdu nemá cheaty. Věř tomu. Já nemá, on nemá cheaty. To tyhle keci, ty vole, já si nevím, já už mi nesnáším. To byla tak nudná hra. Teroristy. Byla tak nudná hra, že to ten editor kámo vykatoval všechny ty kola. Zase teďka kempí, ej, co to je za j***skur. A tohle mi pošla. To tě jebe. To je sračka ta hra. Ty trefí 4 a mě dá za jedna. Ano, a tak to je CS dvojka kámo, jako reálně. Já jsem na 4 hlavy, jo, jenom pro info, dáš mu 4 hlavy. To je reálně CS dvojka, já si myslím. Jako jo kámo, mě zvůj přijde, že já jakoby fakt klikám na hlavu, úplně jakože, úplně centr tý hlavy a prostě ho nehitnu, já to nechápu. Krát z těch momenty. Jakože kdo neví, teda co, neví, co vůbec už mluvím, tak se zvojce právě. Kolikrát ty hitboxy a ten subtake systém neregistruje střely, jo, takže. Ok, míříme do nohou, free fire jdeme. Ohňostroj. Ty vole. Kámo, ale to nefunguje v CS2, ne? Nebo jsem dement? Vím, že Shroud měl nějaký klip, že kámo střel do granátu ten vybouch. Jako zatím, jak je to ten edit, kámo, tak jako nic moc, viď? Jako, že nemůžu z toho říct úplně velký věci, prostě jak Dan hraje a tak. A tady máme... První hra, hnedka hacker. Pak se díš, že tady to nikdo nehraje, kámo. A napravdu. Souhlas. Ale náhodou dneska vyšel kámo update, vole. Anti-cheat. Který rozhodně bude fungovat, jo? Rozhodně bude fungovat. No tak pojď. OK. Easy. OK. Nice. Jakože kámo, řekněte si co chcete, ale jako aim nemá, je tak špatný. Já vám říkám, že prostě lolkaři kámo, oni jsou dobrý i v FPS hrách z nějakého důvodu. Oni prostě kámo, jak to mají naklikaný, skillshot. Jde o to kámo, že lolko je nejtěžší hra, co ty můžeš jako hrát jako člověk. Takže automaticky, jakmile ty hraješ lolko, tak dostáváš jakoby i mikrobody do ostatních her. Když jakoby ty climbíš v lolku, tak jakoby exponenciálně i rankupuješ do všech ostatních her, jenom malinko, že jo, logicky. Já bych, jako to, že jsi challenger, znamená, že budeš global elite v CSku, ale znamená to, že třeba budeš... A to je u všech her, víš co, i lidi, co jsou dobrý v CSku, jakože hodně dobrý, tak taky budou jakoby trošku dobrý v lolku, ne? Že prostě chápeš, prostě hraješ tu hru hodně, takže prostě umíš kámo hejbat a tak. Ty prostě všichnu. Ale jako já ani... No, ne kámo. No nic. Mě by jsou lidi Grindera po 9000 zápasek na facetě level 2. Tak kámo, Grinder nemůže být level 2 na facetě. Však byl level 10 kámo, kdysi. No, Grinder má na CSku třeba 30000 hodin. To je blázen. Má do skripty. Co vás, to jsem to chtěl říct, kamarádi. Koupil jsem to. Ty, já jsem kámo fakt rád, že to jako... To jsou fakt sáčky. Já jsem kámo fakt rád, že ani opat ani to takhle nehrál. Jako reálně, tohle je fakt strašně, to bych se nedokázal koukat kámo. Oni. Oh, příště ten flash doleva, jo, Danko. Nice. OK, první. Pojď prosím. Dva, jedna vejna situace. No, jistě vole! Jo, a defovat nebudeme. Odpověz, budeš koukat na Foxovou? Nebudu. Drž p***u mě. No nic. Já bych to nedefuse, když napíše XZ, tak je no brain. 19 kůč. Jo, aha, tak to Silver 4 tohle bylo. Kamaráde, tak jestli to je sobot Silver 4, tak já si nedokážu představit, co se v té době dělo na Silver 1. Jako reálně si to nedokážu představit. OK, če, to je sobot poslední videosák, koukli jsme dneska na dvě videa. Hele, já si myslím, že dneska opatem můžeme docela v pohodě ohodnotit na 3 hodičky z 5. Je to pořád lepší, než ty teda Heisen nakonec. Jako já si myslím, že... Já jako určitě odal 2,5 a mě dal 3, to jsem jenom o půl hvězdičky. Lepší, to mě se uráží, kámo. Ta úroveň je docela podobná. Kdyby si dali frajeři jedna v jedničku, tak vám říkám, že by to dopadlo 13-9 pro opata, jo? Já se jako takhle bych to nějak popsal. Reálně tam vidím ten potenciál, sice Heisen jakoby na, prostě na profi. Jako Heisen má víc nahráno, ale klidně bych si dal jedna vejna s Heisenem v CSku. Ale samozřejmě bych se musel jakoby trénovat, jo, aspoň třeba 3 dny. Karašuje všude s 50, kolem se s tím moc. Když to řeknu takhle na plnou hubu. Nicméně já doufám, že jste spokojeni s tím hodnocením. Doufám, že se vám videjko líbilo, dejte lajkos, odběros a napište nějaký ten krásný komentář dolů pod to. Díky Javko za hodnocení, krásný, máš tam lajčík. Díky. Nemá na CSku ani 500 hodin, ale já mám víc hodin na CSku, no. Já si myslím, že za svůj jako lifetime, neboli životní čas, tak mám tak 1000 hodin na CSku. Nebojíš se, že dostaneš permu zase. A však CSku už to blokuje, ty profilovky, že to jako můžeš tam nějak nastavit to nastavení.